Tak, jsme připraveni. Můžeme začít. Je to tak, dámy a pánové, vážení přátelé, přivítejme na parketu maturitní ročník Gymnázia Vodňany třídu 4. VG. Je součást naší party, nejen třídní, ale i naše kamarádka, která s námi vždy táhne za jeden provaz. Je vtipná, umí se za nás postavit a její smích je nezapomenutelný. Maturant muž a jeho jméno je Jakub Vlček. Plácí si sportsmen a mož, partě seš kápo a respekt chceš mít. Na ženy poky, pak příkladem všem můžeš hrdě žít. Spolužáci o něm říkají, že má talent na humor, herectví, jazyky i sport a má šarm. Takových je nás málo. Na nezapomenutelné zážitky vzpomíná jeho spolužák Lukáš Selmer. Říká, rád vzpomínám na naše vodácké polní vaření, při němž jsme vytvořili cosi téměř dokonalého. Pevně věřím, že se Kuba o maturitu jen lehce opře a od ní rovnou vyskočí až ke hvězdám. To je hezké. Na co ho pozvat? Na cokoliv, co chuť dávám. Dámy a pánové, vážení přátelé, to je Jakub Vlček! 3, 2, 1, pojďme! Je to pomalu, vlastně! Dražba bude tento večer o 8:01. AC Sparta Praha, 17 vlastnostních podpisů, pravý dres. No tak 3000, to není moc, opravdu. 4500 poprvé. 5000 korun, máme tady pána sám, 5000 korun. Za dres AC Sparta Praha, 17 vlastnostních podpisů. Kankajny ne, zbytek něco zapomněl, ale to nevadí, jsou fakt důležitý. Jenom já fotbal nesleduju. Ten od výstupky víc, tady pan Vlček dá 5200. 5500. Je to AC Sparta Praha, no tak. To padne tady, já tomu věřím, Vodňany. Je to náš maturák, problém, podpořte nás. 6,5 po druhé. Kolik? 7000? Pan Polanský tady dá 7000, přátelé. Dobře. 7000 poprvé. 7000 po druhé. 7,5, máme tady pana Polanský, 7,5 tisíce, popař prosím. Kdyby se toho nedotknul pan David Lafata, tak ten dres v podstatě nemá žádnou cenu. No a teď už pojďme na půlnoční překvapení třídy 4. VG Gymnázia Vodňany. Dobrou noc! I'm your number one.